já si myslím, že jsme se na tom projektu naučili hrozně moc, protože je to úplně něco jiného, než co máme možnost dělat v rámci praxe, v rámci školy. Zmínil bych asi vůbec samostatnou práci v týmu, protože skoordinovat těch 16 lidí byl začátku docela problém. Nakonec se povedlo dosáhnout z toho, že jsme všichni šli za jedním cílem a povedlo se nám vytvořit tohle krásné auto. Tak jako vedoucí týmu si myslím, že ty diskuze byly živé. Někdy bylo těžké se shodnout se všemi, například na výběru barvy, ale myslím, že jsme to zvládli všichni v pohodě. Já bych určitě všem svým budoucím kolegům poradil, aby si všechny detaily, všechny úpravy a modifikace dopodrobna promysleli, aby nad tím přemýšleli a nechali tomu trošku času. Počínaje karosářskýma úpravama přes barvu vozu až na detaily, aby ten výsledek stál určitě za to. Pak bych jim určitě poradil, ať jsou trpěliví, protože práce v týmu není vždycky jednoduchá a občas je to docela stresující. A za třetí bych jim určitě poradil, ať se co nejvíc snaží, protože vidět vlastně celou tu snahu, celé to úsilí, pak zpracovaný v nějakým dokonalým výsledku, je nezaplacení. Skoda. Simply clever.